si svědomí své paše, radost dáváš na odic a sníš o tom, že já zpívám, páč si vypil spoustu piv. V českém znění hráli Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Ivana Korolová a další. Překlad Vojtěch Kostiha, dialogy Ladislava Štěpánová, zvuk Jaroslav Kosán, vedoucí výroby Libuše Vicová, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Zdeněk Štěpán. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2021.